Takže co to tady teďka bude probíhat, prosím? Máme tady čichací soutěž, při které návštěvníci zkouší svůj úroveň čichu. Mm-hmm. První vzorek je česnek, mm-hmm. protože jsme na festivalu česneku, a pak další vzorky jsou různá koření a jiné. Mm-hmm. No a potom samozřejmě děláme tady takovou malou prezentaci a za odměnu každý návštěvník podle toho, kolik bodů získá, dostane od nás cenu. Buď doplněk stravy v česnek, anebo něco podobného. A toto je údajně prý nejšikovnější děvčica v minulém roku. Která tady byla minulé ročníky a zvítězila, měla první cenu. Už tam má kampečku je na tom nosánku. Zkusíme to znovu. Takže česnek už uhodla. To má. Teďka pojedeme dále. Tak, budu ti dávat ruky. Další. Tymián. Uděláme detail. Krásná bylinka voňavá. Někomu musíme napovídat, víte, ale někomu ne. Pepř? Ano. Byli tady i tací, kterým jsem dal do ruky skleničku se sušenými houbami a říkali, že je to čokoláda. Takže bylo to opravdu zajímavé. Teď? Fuj, houby! No, někdo to nemá rád, ale poznává to. Tak zatím je výborná, co? Výborná, úplně. Zatím perly, to bude. To je těžké. No, zatřes. Je to sušená bylinka. Majoranka? Ne, na druhý pokus. Oregano? Něco podobného. Bazalka to není? Bazalka to je. Jo? Jo, tak to trefila. Dál. Toto je na zmílenou, aby si všichni nemysleli, že tu máme jenom koření. Káva. Káva? Jo, káva samozřejmě není koření. Ano. Je to pro zpostření. Teď toto známe od dětství, takovou bylinku. Z kořice, že jo, každý měl rád. Každý měl rád. Tak zatím je nejlepší i letos, vypadá, že? To vypadá velmi dobře a nadějně. Nové koření. Nové koření, že odpovídá úplně suverénně, s přehledem, okamžitě. Jak se jmenujete, slečna? Denisa Valová. A z kama? Z Havířova. Havířova. Až z Havířova, no podívejme se na to. Tak, teď. Kmín. Kmín, úplně super. Kde jste se to naučila tak šikovně? Vařím. Vaří, mamince pomáhá. A poslední? Oregano? Ne, majoran. Takže závěr, co řeknete závěr, o ní? Závěr, no je úplně výborná, skvělá. Takže asi vyhraje, jo? Vyhraje výbornou cenu. Taky udělejte ty oči, já se podívám do těch kukadel krásných ještě. Ano. No, ta je krásná, ta má krásné oči modré, šikovná děvčica. Kde je maminka? Skoň si tady. Maminka je tady. Tak maminko, tak je krásná. Děkuji. Tak vy sem kážete do Buchlovic, jak často? Jste tady po druhé? Každý rok, ne, my už jsme tady nejméně po čtvrté, jako na těch česnekových slavnostech. Takže vy jste milovníci česneku, pochopitelně? My jsme samozřejmě milovníci Jižní Moravy, to hlavně. A jinak milujeme samozřejmě česnek, jako každý správný Moravák, protože my jsme nejenom Jihomoraváci, ale taky Severomoraváci, protože jsme taky z Havířova. No a velice rádi sem jezdíme, protože je tady velice dobrá atmosféra, dcera vždycky vyhraje a moc se nám tady líbí. Tak děkuju, nech se vám tady líbí ještě víc, takže... Příští rok zase přijedeme. Tak děkuju, děkuju. Pane vedoucí, na shledanou, majte se zatím.